Takže máme tady dneska trenéra Dana Vota. Dané, dneska rozhovor po vítězném zápase 5-0, takže krátké hodnocení poprosíme. No, jsem rád, že jsme vyhráli, ty body byly potřeba, dali jsme hezký góly, takže myslím si, že zasloužený. Jen mě mrzí, že jsme pak neotáhli některé věci, ještě do konce mohlo to být víc. 5-0, soupeř, vždycky motorhle s náma v domácím prostředí, vysoko prohraje, pak nám to teda vrátil. Čím to bylo dneska? Jako přece jenom tým motorletu má velice kvalitní kádr, ale dostali 5 gólů. Čím byl rozdíl? Oproti jarnímu zápasu jednoznačně v kvalitě toho mužstva, proti nám na jaře hrálo víceméně Ačko. Dneska to byl z poloviny minimálně mladí kluci, který ale neměli takovou kvalitu jako mladí kluci z Viktorky Žižkov, a to se to rozhodlo. Projevilo se to, co jsme říkali, že na naši zkušení hráči přehrají ty mladíky? Jednoznačně. Proč nastoupil Pavel Šulte z začátku? Pavel byl na dovolený celý týden a netrénoval s náma, tak jsem se rozhodl, že více mě pojede do druhého poločasu a zítra pojede pon z Bčku. Obživnutí Daniela Urbana, 3 góly? No, já jsem trochu tušil, samozřejmě ty první zápasy nebyly moc pro něj, újezd těžký soupeř, důrazní hráči, nevyhovuje mu to, s Viktorkou, tam už jsme se tam bavili, byla obrovská kvalita. No a dneska se prostě prosadil a doufám, že mu to vydrží a bude pokračovat. Čistý konto? No tak, to je snad ještě důležitější, nepamatuju, když jsme měli naposled a strašně ho Pepovi přeju a opět by bylo dobrý, kdyby to vydrželo. Jak moc pomohl Dan Kolář? Dneska druhý zápas za Kopaninu. Tak je vidět, že je obrovsky klidnej na balonu a dodává tam klid a zkušenosti jsou znát. Škoda, že nedal gól akorát. Byli jsme, před zápasem se byli téměř poslední v tabulce. Tak netuším. Neměl jsi nervy? Tak nervy ne, je začátek soutěže, navíc vím objektivně, jsme měli strašně těžký start a bod s ujezdem dobrý na Viktorce jsme to prostě odnesli a teď se pravděpodobně vyšpáme někam doprostřed a musíme na to navázat. Dane, děkujem. Já vám taky děkuju.